Takže ahoj, já vás zdravím u prvního dílu ze hry GTA San Andreas. A no, Minecraft jsem teďkom dlouho nehrál a ani jsem nic nenatáčel, protože jsem měl problém s noťasem. No to je jedno, no, takže začínáme. OK, to je nový čas, OK. Vezmu si nějaké ovládání, nastavení ještě. Dobrý. Tak, jdeme na první misi. Dobrý den, pane policajt. No jasně, jdu na ikonku, co je. Snad to znám, to je ohně. Pojď, ploutíku. Zrychli. Dobře si dělal. Teď pěkně zatoč. Zebrágerem. Toč se a zpátky pěkně. Pojď. Neumíš řídit nebo co to je? Žebrák. No kam? To je tady. Co? No. Já chci řídit pecka. No. A to je těžká mise, tyjo. Proježdět město, na kole. Pojď. Jedete ve nule. Zrychlit to, pěkné auto. Jeď. Zničil jsem auto 5. Co mi to řeknete, vy žebráci. No jasně, ještě mi tak trefila. No pojď. Zrychli to. Chytíš jako. Uhni. Jeď, vole. Jeď. Aha, co je, vy žebráci, co je, vole, co je? A jede moši. Kurva drát, pěkné slova. Nedu, ano. Pojď. OK. Pojď. Už by to mohlo skončit, mise hoši, sertáto. Jo, už beru zajede. Pojď. Zrychli to, vidíte? Na kole jsem rychlejší jak vy, žebráci. Kdo bude první cíl, kdo tam bude první? Kdo tam bude první? Krása.
To mě nezajímá. Bože. Respekt. Já. Pojď. Jo, jdu do studiova, dobře. Krásně. No. Takže jdu si to uložit pěkně. Pojď tam. OK. Můžeme jít na to. To si můžu to fakt ještě hodin. Čest. Co děláš ty žebráku? Pojďme. Počkej, teď nemůžu zvednout mobil. Jo, ty máš kondičku, nic netrefíš. Co by tě zabil, vole? Zabij ho. Tu máš, vole. Cítný žebráku. Co šumíte? Co je, vole? Žebráci jedni. Pomoc. Co je, chceš se být? Chceš taky, jo. No pojď, dostaneš na prdel. Rozdrtím ti to tvoje vajcové. S tebe to čekre? Ještě ne? A teď, jo. Tu máš ty sičáku. Ha. Myslím, že tady někde. Jo, myslím, že tady byla zbraň, někde. A přesně. Tady krásně. Vystup. Tak asi ne, no. Tak to řeknu ještě jednou. Vystup. Povídám, vystup. Pozdě. Máš mu. Zkus mi navolat Karova. Tu bude to řve. Vyprozitnout, prosím, jo, dík. Jdeme si zařádit. Policie, pojďte. Pardon, já jsem nechtěl. Vážně samo. Ne, ty. Do prdele. Nedáváte mi na vybranou. Budu moc zlej. Rychlý, pojď. Jď někam, kde to vůbec neznáš, pojď. To je pomalé auto. To je nářez. Co se bourat, je holka? Je. Sorry, hoši. Sorry, prase. To jsem nechtěl. A ty co, ještě žiješ? Bum. Co je ba? Teď. Černá hubo. Pojď. Ahoj. Céle. Ještě budeš otravovat? Doufám, že ne. Ježiš. Jojda, sorry. O můj bože, já jsem nechtěl, sakra. Mě to nějak utíká, jo. No. Ale ne. Jo, ještě jsem tam vlastně něco zapomněl. A ne, jsem si jenom myslel. Vypnul. Nějaká cibická. Celkotě. Slíkni se, vole. Co jsem řekl? Co je, vole? Já jsem nevinný. To ona mi nedala. Ne. Pomoc. No jasně, zastav se, vole. Co je? Headshot. Nechte mě víc buzerančí. A už jsem mrtvý. A už je po mně, už to cítím. No dobře, no. To bylo trošku fail. No tak jo, no. To se trošku nepovedlo. Trošku hodně. No a nic, no. Takže to bude asi konec.
Já mám moc náladu točit. Uvidím, asi za chvíli půjdu natočit Minecraft a no,